Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Nojbic a já vás vítám u dalšího nezajímavého videa. Dneska se tady s váma chci pohovořit o takový menší změně, co se týká mýho kanálu. Před pár dnama, asi týdnem nějak tak, jsem nahrál video, kde jsem říkal, jak vzniklo to, že občas používám králíka. No a dneska je tady nová kapitola, kdy uzavírám kapitolu králíka a mám tady něco lepšího. Pár z vás jste možná viděli můj nový Roblox avatar, který stál pár Robuxů. A jelikož jsem si našel partu, s kterou budu točit Doors, teďka točíme na jakoby jejich kanále, ale jednomu celkově to nejde. A jednomu jo, a já to zatím netočím, protože jsem, nebo takhle točím, ale když to nedohrou, tak prostě vymažu. A jakoby on prostě má svoji postavičku animovanou a nám ji nakreslil taky a dovolil nám ji používat ve svých videích, takže ji budu používat. Samozřejmě tady se to ještě zlepší, já budu používat on jakoby emoce, nebo prostě když třeba nevím, dám příklad, že hraju Doors a najednou najdu klíč, tak prostě najednou budu mít třeba místo očí srdíčka, jo, tak, ale teďka tady budu mít jenom prostě postavičku a to, že budu tam prostě k tomu dabovat jako toho králíka. Takže tak, ale když prostě budu mluvit o něčem, tak třeba nevím, že spadla, že najednou mi spadne z ničeho nic Wi-Fi na hlavu, tak budu vyděšený, že jo, a třeba budu mít hlavy bouly. Takže jako takhle schápete. Takže to vám jenom takhle chci říct, tady máte jakoby takovej menší, teďka vám sem prostě hodím, jak to bude vypadat, a ty křišťu, že serou. Takhle nějak to prostě bude vypadat, tady vám to sem takhle hodím, teďka to tady budete mít, takže. Takže lidi, tady nám takhle jede vláček. A mně se to mega líbí, ten vláček, on má prostě cisterny a veze někam jakoby směrem na Prahu a je to hrozně hustý. Takže jakoby prostě hoďte sem like na video a odběr, jo, kámo. Jo, musíš prostě sem hoď odběr a like, děkuji ti moc, kámo. No i byc miluje, všechno. No takhle to nějak vypadá, prostě, takže takhle nějak to bude. Každopádně někdy to ještě doladím, ale samozřejmě tady vám ještě musím hodit, jak vypadá ten můj Roblox avatar. Tady to máte. No a to je pro dnešní video všechno, já doufám, že se vám líbilo a u dalšího videa zase čus. Mňau.